Co si děláš prdele? To je vole, hovno vole. Tak jedna. A nic, no. Tak půjdu pěšky, vole. Dámy a pánové, vítám vás u výměně. To je pičovina. Dámy a pánové, vítám vás u výměně základní desky a CPUčka. Tady mi pivko, ale to bohužel nemám. Takže to je úplně jedno. Aktuální stav, volní místo na PC takzvaně. Takže, chceš jenom ramky? Počkej, to asi nemůžeme tak brzkovat tady, ne? Dám týři tu. Tak, tu už jsem jenom dělal tady tohle, tenkrát už to mám vlípocem, pocem, jej. Jak to mám vlíp, tady to mám stáhlý, vole. Dobře se zjebol hlavu. Tak, vyplň to. No. Chceš to všechno vypojit? Mám vyplej zdroj? Jo, dobrý. To je drátu, že? Tak. Děkuju. Tohle nepotřebuju. Tak! Toto potřebuju teďka. Vole, čo, taky vole jak minule, vole, seš vole s tím úplně, vole. Si pamatuju, proč jsem byl tak nasraný. Že to je nějaký těžký, vole. Píčo. Těším se tam máš, já budu hádat, že vím s čím. Něco tam lítalo takzvaně. Myslím, že vím, co to bude takzvaně. Jo, je to disk. Trošku tam lítalo takzvaně. Na jednom poli. Kurva, píče, vlastně si poškrábal sklo. Tak, co uděláme první? Vydáme toto, nebo složíme toto? Tak určitě vydám ten disk, ten bude k hovnu. To je ještě teplý. A jo, to vlastně má tu sponu, kurva. Já už jsem to vytrh málem. Tak, to dám teda do prdele. Tohle bude to úplně děkuju. Tento hard disk můžu dát prosím do prdele, nefunguje, je úplně k hovnu, dělám jenom zle, tak ho nejradši mrdl vozem, ale nedá se nic dělat. Musím si ho nechat, kluka jednoho. Teď potřebuju, abys vytáhl mobil svůj a potřebuji, abys to nafotil. Jinak budu v píči. To bude pekonu, než to nefotíme, ne? Jo, tak to je dobrý záběr, balomal. Mare, a teď mi to spadne. Pojď ven. Pojď ven. Je těžká. Chci si to pak pochovat. Ty vole, už vidím, že to tady bude prd, já už ti říkám rovnou, vole. Mare, to vidím, to mi je zlé, vole. Co tady máme, hele. To je na to, na... Co je toto? K konektor. Tak to jsem v životě neslyšel, znám. Oni to fakt novoto, to je hezdy. Moreš, jak jsem to odlepil. Dobrý. Nedobrý. To v píči. Od Peťana tam ten druhej. Jak to ty vůno, tak malý. To je to hlavní. Ukáž, jak vypadá tady toto. Ten větráček, ten si můžeš prdnout tak na hajzle, říkal Peťan, vole. Ten pek hovnu, vole. Ne, tenhle je nabušt. Tohle je namakanej, vole, dívej na něho. Ten by se snažil to uchladit, vole. No to, že ti úplně hovnu, ale má hezký... Tady drátkování, no. Ty jak kde jsem dostal tam tu hru, ale kterou jsem měl k tomu dostat? Tak já si dám široký sem, pamatuj si to. Si dám sem, vole. Tak. To bylo jednodušší, než jsem si myslel, vole. Večer budu hrát jeptičku na mobilu. Tady lonko, Flydrift. Tak. Prodávám tuto super čuper desku. Je fantastická, trošku prachu, jenom tak lehce, vole, tady dáte. Asi už chápu, proč mě to tak padalo a proč se to někdy sekalo. Ale, no ty čo, až to přistalo sem. To prostě nevadí, to tak má být.
A když se podíváme na ten rozdíl, to se může podívat sem. Prostě tady tohle nevidět, hlavně to je jako jinak ostraně daný, ale prostě tady to je vidět trošku fakt, že to je dost jiný. Kámo, je to pestulinej, tady hovno, tady může se ale tady ty sračky, tady se tady jebou ještě. Že by už to fungovalo, já jsme chvilinku. Ale opaté, trošku se usměj. Na to, ale já nevím vůbec, jak to mám, vole, tady čum. Tady je šipka tady. Tady. A šipka by měla být tady, ne? Protože já se dívám na to spolu tady tohohle starýho. Já už se to nepamatuju, vole. A nesmím si rozbít ty piny, vole. A nemusíš natačit 30 minut, to mi říct, vole. Hey, pane opaté, můžu tam tu desku prosím dát, hej, děkuju. Hammer time, vole, pane opaté, omlouvám se, na vás zatím sem, budeš se koukat na to. Dane, jak si lidi budeš mi říkat? Dívej, jak tohle funguje? Tohle mám dát do prdela. Jo, dobrý. Ty vole, to se tam vleze na cimpr campr, kámo, tak to počkej, to budu muset zjít ještě jinak. Kurva, ještě by mi to spadlo, vole. Dneska je fakt den, dneska je fakt den, dneska je fakt den na setí, vole. Předávkování, vole. Danko, koko, to vás mi mrazí, já to tam nemám, jaká piče, vole. Nasrabu. To tam v životě, já mám... Ale teďka musí takhle... Ne, to nezaklapává se, to se musí zajet, vole. Že tenhle vytáhnu. Takže teďka už to tady můžu zase vrátit, ne, teoreticky. Jestli to bude všem fungovat, tak vám všem dám jedničky, ne, ale... Píču, já si musím stopnout, já jsem nervózní jak pes. Mám jistý problém. Mám problém velký jsme měli. Hodinách a 20 minutách a brečení, bourání a všeho možného, je to tam, to je chladič, bohužel, aktuálně ještě musíme nasadit, je trákos, ale je to tam, takových věcí, co jsme tady zažili, to si myslím, že zlovo nezažijeme aktuálně, trošku tady byly chvíle, mají hladky takový jako mírný, ale samozřejmě všechno jsme vyřídili a teď jsem něco zjistil. Aktuální stav. Hraju tady super songy a zjistili jsme, že to máme na ruby. Takže celý to musíme dělat. Od začátku. Danko, ty to vidíš, ty kokot. Tak aktuálně stav už je dávání ramek. Se do toho dostává, vole. Do toho se nedá dostat. Takzvaně dostal jsem další nálepku. A jdeme to tam, ty krásný DDR čtvrky Fury, samozřejmě vůbec žádná reklama nemám a jsou krásný pevný takový. Jsou jako vole lepší než tady ty šitky, počkej, kde mám. Tady máte rozdíl. Je to docela hodně velký rozdíl, že toto jsou DDR čtvrky, toto jsou DDR trojky. Velikostní, motové, celkové, jiný piny, všechno prostě úplně jinak. Tohle je prostě vyznadubany. Nemá DDR čtvrky, jak kdyby nežil takhle. Já jsem je neměl do teď, teď je budu mít. Dám to do první a do druhé, nebo jak to mám dát? Co myslíš, že je lepší? Tady a tady, nebo tady a tady? No jo, draci se prostě budou dělat, pokud to pojede, vole, tak se pak udělaj prostě, vole. Teď aktuálně prostě není čas. To budem rádi, když to naběhne. A já se nedokážu ani za boha trefit. Dámy a pánové, blížíme se do finiše po 5-7, takže jsme začínali tak po páté, cca ve 4 možná, takže pár těch 5 hodinek tady zbylo. Není tady vůbec bordel, ale si myslím, že to je uklízený takzvaně, ale jdeme na ten hele, vidím, že... Takže, samozřejmě máme tady Danka, který nevím kde je, kurva, klasicky. Aha, už vím kde, Danko se na tady respawnuje. A teďka aktuálně teda všechno zapojíme, zdroj zapojím jako poslední, protože přece jenom je to prostě tragédie, tohle fakt točit nemusíš. Jdeme na to, první test raket, samozřejmě ještě zdroj nebude za play. Je to voltáž, teď už není cesty zpět, zapnu zdroj, buď to naskočí nebo ne. Zapl jsem zdroj. A teď, takže... To nevím, jestli je dobrý, že to hnedka zaslo, vole. To bude špatný tlačítko. Já to taky ne, špatný tlačítko. To je hezky, že to hází barvičky, ale mohlo by to taky naskočit.
Kdo mám za play? Neprohodili jsme něco? Aktuální stav je, že jsme omylem nějak pojebali switche s vypínáním a restartováním a nějak jsme to tam dali na random. A spustilo se to, aktuálně nevíme, co bude. Vypadá to, že asi nic, asi budu muset do BIOSu. Ani mi to asi ani do BIOSu nehodí. Aktuální stav. Aktuální stav, bez tíže připravuje zařízení. 20 minut jsme zase strávili tím, že jsme tam měli daný profesionální CEDO, který dělalo asi bordel. To se dozvíme teďka za chvíli, co vlastně bude. Četli jsme si tady manuál, koukali jsme se na to celou dobu, bohužel jsme nic nevymysleli, ale třeba už to najede. Ale teďka aktuálně to vypadá, že to třeba zdechlo, takže si myslím, že aktuální stav je v píči. Ne, připravujeme zařízení, takže uvidíme, no prostě, jestli to najede nebo ne. Samozřejmě tady je bordel, tak budeme doufat, že třeba se to načte. Jo, děkuji.